Zdravíčko lidi, je tu další pivní recenze a tentokrát je to pivo Rotr, je to tak. Je to pivo, který mám v lednici docela už dlouho, furt tam okolo něj tak nějak kroužím, ale tentokrát na něj padla kosa na kámen. Je to tak. Je to vlastně z pivovaru Broumov, což jsme tady vlastně už jednu recenzi měli, protože jsme hodnotili pepřové pivo Opat a to vychází ze stejného pivovaru. Můžu říct, že docela mě jako překvapuje, že takhle malý pivovar jako produkuje tolik různých druhů. Prostě mají mangový pivo, pepřový pivo, 12, 10, tady ten Rotr, pak mají nějaký bitter, jakože takový hořčejší pivo. Na to se všechno podíváme, to mám na skladu, nebojte se nic, nebojte přátelé. Ale dnes toto. Můžu říct, etiketa docela opět vkusná, ale moc nechápu jako ten název, že Rotr. Jsem si to tady vygooglil. Rotr vlastně znamená z angličtiny mizera, lump, prevít nebo darebák. A pak tady takovýhle jakoby farář, nebo co to je. Možná to má být tady Jan Nepomuk. Že nahoře píšou Jan Nepomuk, Rotr. Ale proč by Nepomuk byl jako darebák? Jestli někdo víte, napište do komentářů, co to má znamenat. Vůbec netuším, jako prostě já vidím Rotr nějakého týpka v taláru nebo v čem a potenciálně dobrý pivo, tam to vidím a co tam je zatím dál, to nevím. No nic, jdeme ochutnat, jak jsem říkal, pivovar Broumov, Opat, uvidíme s čím se vytasí. Takže jdeme ochutnávat. Nezbytný samozřejmě. Klasicky. Opět krígl připraven, namražen. No, pěkně napěnilo, pěkně. To budeme muset chvíli počkat. Tak zatím vám aspoň mohu přečíst třeba, nevím, složení, pitná voda, ječný, slad, i když jako ono furt číst ty složení, je to furt stejný, ne? Co asi chcete v pivu jako za složení, ne? Jako mě by fakt zajímalo, co je myšlený tím Rotr. Jako Rotr, Lotr, Jan Nepomuk. Nevím, fakt nevím. Každopádně 12, 5,0%. No, tak, jo, vy mě nevidíte, no tak počkat. Půjdeme ochutnat. Fakt jsem zvědavý, no. Jako to pepřový pivo nebylo špatný, ale fakt intenzivní, jako, ale to se nedá srovnávat, že jo, jako klasická 12 přece není přece jen ochucený pivo, jo, takže to nemůžeme srovnávat. Uvidíme, uvidíme. Já říkám, mám ještě na skladu toho bitra a to mango, tak to jsem fakt zvědavý. Jako to bude hell, ale tohle by mohlo být dobrý. Pane bože, ať vydá sílu, ať tohle pivo je pitelné. Jdeme na to. Zaprvé jsem zapomněl říct za prvý vůni a teď jak jsem se to nahnul k volátku, tak úplně ta vůně mi bacela. Fakt výborná vůně, ty jo, tak to mě překvapilo. Fakt super vůně, super, to se nedělám srandu. Jinak barva bych řekl klasická, to ani nemusíme komentovat. Ty jo,
Tak to je překvapení. To jsem říkal horší. Jakože začátek takovej pomalej, takovej, že jo, nájezd, prostě ale pak úplně ta chuť, úplně prostoupí taková silná pivní chuť, hodně chmelovitá, či jo. Jako fakt dobrý, to jsem nečekal, jsem čekal jako horší. To mě hodně překvapilo teda. No takový, že se napijete. Jako, že vypadá to jako takový klasický ležák, bum, bum, bum. A pak úplně rána z nebes, jako když vás praští blesk a úplně jakože úplně ta chuť, úplně najednou taková úplně jakože fakt jako touha se napít znova, touha se napít znova. Tyjo, tak to jsem nečekal, to mě docela rozsekalo. Tyjo, to teď úplně váhám co dát za známku. Protože jako fakt začátek říkám nic moc a pak to úplně najede. Tyjo. Fakt je to dobrý, fakt je to hodně pitelný, fakt. Jako normálně bych dal asi tak 7,5, ale za ten dovětek a že vlastně člověk má chuť si to dát znovu, jako to musíme zvýšit, no. Jako, fakt jako, je to na úrovni i Otakara. Osmička. Zasloužila. Tyjo, to jsem fakt nečekal, to si ještě koupím. Určitě. Co? Takže tak, pivu zdar.